Zraženy u dnešního videa v Dashu srdzené Five Nights at Freddy's Security Breach. Dneska na svou bude čekat určitě hodně. Zvedá like a odběr na tohle video pro další díl, takže já bych to asi dál neobkecaval. Užívejte video, vemte si popcorn s sebou a jo, jdem na to. Okrejně mám tady načtenou hru. Hej, já se bojím. No, takže dáme continue game tam, o tu, kolik jsme pokračovali. Samozřejmě, pokud nebudete chápat, co se teďka děje, tak nezapomeňte tady vpravo nahoře v kartě. Tamhle, tam úplně v rohu, vpravo nahoře, tak tam máte kartu na další díl. OK, pokračujeme na tom stejném místě, kde jsme byli. Pokud jste teda neviděli minulý díl, tak se běžte podívat, už jsem to ukazoval. Máte samozřejmě v playlistu Finance Free Security Breach, takže se běžte určitě podívat. A kam se bude těšit, že jsem teďka jedlo nehrám, protože já jsem se učil jak blbeček úplně. Všichni známe, prostě školy vždycky je hrozně moc. Měli bychom teda jít na třetí balkon, tamhle nahoru, takže teďka mě docela zajímá, jak se dostaneme. Protože tam je nějaký disk, který máme zaktivovat, abychom zaktivovali tady tohle pódium nebo co? Monty, kámo! Nový animatronik. Jako není novej, ale jako prostě. No, je novej. Ty vado. Kam počuje tady Roxy a Monty? Já jsem je teďka reálně slyšel. Hej, ne. Tady to mám projít. Kamo? Monty! Chabr! Počkej, on je tamhle nahoře. Počkej, my jsme schovaní tamhle a máme se asi dostat teoreticky tamhle nahoru. A kde je naše Roxane Wolf? Roxy, jo, tamhle. Kamo, ale on je vidí. Jo, on je pouze vidí, kam svítí ta lampa. Takže se takhle můžu proběhnout. Ne. Kurně. Na třetím patře, prej. Jak se mám dostat do třetího patra? Tady jsou všude takový ty security kraviny. Kamo, já se bojím, co to je za zvuky? Počkej, mohli bychom jít do výtahu, já si nabiju tady tu flashlightu a jdem se podívat do výtahu. Kamo, já se bojím. Čika! Píš už doháje, prosím. Počkej, do výtahu, pojď, pojď, pojď. Ne, to jede dolů! Než teďka se jdu ještě zároveň nahoru, tak abych to jenom zopakoval, mám jít do třetího patra, kde máme zaktivovat nějaký disk, je tady milion animatroniků a podle mě se dostaneme druhým výtahem, jako který nás vyjede nahoru, protože všude jsou takové ty bariéry a já mezi tam ty Roxane Wolfačka nepůjdu, kámo. Abychom si to ujasnili, tudy jít nemůžeme, tam ten výtah je nefunkční, takže bychom mohli jít tudy výtahem, že jo? Ne, taky dolů! Takže my máme jít tady doleva. Rychle, safe, safe, safe. Oh, tady jsou schody, jest, tak asi po nich máme jít. A zajímavé, že tady je zase ta bariéra, když tudy jsme minule třeba mohli jít, jako reálně docela divný. OK, já se vyjdu a jdeme tam nahoru hnedka. Tady ti roboti mě docela štvou. A počkej, my máme jít tudy nahoru. OK. Vlezeme nahoru. A co teďka máme dělat? Jo. Yes, jsme na třetím patře asi. Kámo, tady je to tak krutý, tady je to tak krutý. Hej, proč tady přemluvíte Monty? Ne, debílku. Ty automaty, co? No, nebudeme to řešit, ale kámo, tady je to úplně mega creepy. Počkej, kam máme jít? Kam máme jít? Ne, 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 jo, svenka máme jít. Dobrý, let's go. A co tady máme udělat? Kámo, ten Monty mě štve. Use showtime disk, yes, tady to máme mít. A my prý máme aktivovat tam tu dole, nebo co to je, takže počkej. Ečko, kde to je? Tady, jo. Hra je ta hudba. Oh, tam jsou všichni ti animatronici, wow. Tak dobrý, teďka nám tady ta hra je hudba. A co se chytnu rapla. Počkej, mi říká, že teďka máme jít dolů. Tak počkej, já jdu teda rychle dolů. Bojím, co tady bude s těma robotama. Dělej, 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 dělej. Tak jdeme teda dolů. Pojď. Pojď tady ten robot. Jdeme pryč. Hej, tam je Chica. Schovat. Tady je Venny. Tady jsou nějaký zvuky divný. Je, kdyby tady byla Venny. A kde je Venny? Hej, reálně mi teďka tady prostě slyšíme prostě tu. Venny a nikde nic není. Ok, tak jsme teda vylézt. Tady jsou ti roboti, tak tady rychle takhle obejdeme. Kam máme se dostat teďka? Tady je ta Chica, no. No, tak. Do výtahu, do výtahu! Dělej! Utíkej! Ah! My jsme zdrali čise ve výtahu, kámo, dělá si ze mě plesnivý salám! OK, čice jsme teda zdrhli, ale co se teďka? Teďka tajně. Monty tady není, kam on vyskočil. Kam tady jsou všude ty security botové? Ne, počkej, má nápad. Obejdeme to tudy. Oh, tady máme rovinu. A potichu teďka. Potichu! Hej, já nevím, jestli to vůbec můžu takhle na srba tajně obejít. Tak ale nemám problém, tady kamo nám tady čekali security botové. Animatronici a tak já to takhle hezky našmejde obejdu. Hehe. OK, beru zpět, nemůžu to obejít. Ne, já tam musím projít. Takže. Abychom se to ujasnili, jdeme tím pádem tudy. Tady takhle projdeme kolem a můžu tudy aspoň. Yes, tudy můžeme jít. Proxy, kámo. Ne, ona je hnedka naproti nám. Kámo, mám skoro vybitou baterku.
No dobrý, tak je to v prčici, kamo. Ona mě viděla, Roxy. Kamo, on je vedle mě? What? Čika je tady, kamo, běžte se třeba reálně zahrabat už. Ježiš, že takhle rychle projdeme. Roxy, mě vůbec nevidíš. Nevidíš, nevidíš, pane bože. Kamo, ona mě viděla. Kamo, co mám dělat? Ty vado, načmuchá tady. Hej, by se třeba zahrabat? Tady je. Kamo, ne, prosím, nechoď doleva. Nechoď doleva. Jo, jo, běž pryč. Jo. Tak, dobrý, tak to jsme teda zmakli, Roxy, a teď kde je Monty? No, Monty, to nebude sranda. On je blízko někde. Každopádně, my můžeme vylézt. Tamhle Monty, kamo. Ne! Sneak away. Prosím, ne. Jo, ona odešla. Takže počkej, my jsme tady. No, Roxy, no tak to počkejte. Dobrý, já samozřejmě už odejde tím pádem. Ok, Roxy teda někam už jde. My můžeme teda vylézt a teďka, co máme dělat? Projdeme tudy. Kamo, a dělej. Ne! Ne, Monty, ne! Mě neviděl, dobrý, čau! Rychle, toto! Dělej, vykáme! Konečně jsme to dali, kámo! Dobrá práce, superstaru, teďka jenom klidně na tento, na toto. Ne! Co je za čas? Tady je měsíček, co? Máme jít do Richard Station nějaký, máme ho následovat, dobře, dobře, dobře. Ty vado, pan měsíček tady je. Mám, je to prý dobrá práce, měsíček, když mám tady ten sučilík a to. Počkej, kam máme jít, kam máme jít? Oh, semka, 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 semka. Počkej, nemůžeme jít s Freddy, kde? Tamhle nic. Kde, kde je Richard Station? Oh, tady, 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 tady. Dělej, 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 dělej. Oh, oh, yes, yes, yes. Počkej, jak kde je Freddy? Kde je Freddy? Co? Ne! Co se dělal Freddymu? Kámo, a já myslím, že pan měsíček... Ne, kámo, pan měsíček nás zradil. My nemáme vůbec baterku, kámo, co mám dělat? Kámo, já se bojím. Co to je za zvuky tady? Wow! Hi, please take this map. Jo, toto jsou ty zvuky, toto jsou ty zvuky, víš? Debílku. Kámo, ty běž do prdice, Gregory. Přesně jak Gregory. Nesnáším tady tuhle věc. Proč jsou tady zvuky, kdyby tady byl pan měsíček? Já se radši uložím, já se toho bojím. Je, co nás tady zase čeká s tady tímto? Ježiši Kriste. Tamhle je nabíječka, ok. Musím to rychle nabíjet. Hej, co to je? What the fuck? Co to je? Kde to jsme, pro boha? Pokud najdu další security badge, tak můžu jít do dalších těch míst, ok. Takže, get a security badge from warehouse office. Tak to bude asi někde tady. No to mě dokáž, my jsme v tom nejnižším úplně sklepí, nebo co to je? Basement 2. No, tak to jsme pořádně v prčici, kámo. Tady nás, co tady bude, co tady bude, já se bojím. Tady bude Chica, ne? Co to je, pro boha? Co to tam je? Co to je? Freddy, there's something here. Proč nejdeš po mně? Proč mu blikají oči? Proč mu blikají červeně oči? Proč po mně nejde? Počkej, co to je však? To je jenom modulína, dívejte. Co se stane, když k němu půjdu? Kámo, jak to zněl? What? To je úplně... Co to je? Ale on po mně nešel, kámo. Reálně, ty vado prostě, tady nějaký animatrony, nějaký úplně, to jsou ti endoskeletonové, to znám, to je, no prostě, to je endoskeleton. To je jako kdyby animatronik bez toho, kámo, ale ten zní úplně mega creepy, ale proč po mně nešel? WTF, reálně, proč po mně ale nešel? Ty vado, můžeš si mi třeba nabít, jako reálně? Hoši, tak na to to nemám, ti říkám, kámo, tady jsou nějací úplný bubuáři a říkám ti, on prostě po mně nejde. Dělá si třeba z mě, já nevím, hračky boj, dívejte, dívejte, jo? Jestli se teda nerozběhne náhodou teďka, jo? Dívejte. Freddy, there's something here. Prostě po mně nejde, počkej. No, tak to jsem ještě třeba zahrabat. Lidi, já nevím, jestli to znáte, ale já jsem jenom hrál takovou Roblox hororovku. Tam byly takový kamenný věci a vy, když se na ně nedíváte, tak kamo, hej, běž se zahrabat, já tam nejdu, ty vado. Ne, fuj, kamo, on se úplně přibližuje, jak kolem mě můžeme projít, koně zabije, kamo, ne. OK, na tom, co bylo můj už jen pro dnešní video, já doufám, že se vám teda videjko líbilo. Pardon, že tohle fanovko bylo teda kratší, má nějak asi 15 nebo 10 minut, já nevím, já to říkám potom, jsem, protože jsem věděl, že ten soubor má nějak 20 na minut a občas jsem tam často nemluvil, protože jsem byl úplně napjatý toho, protože endoskeletony si chci nechat na další díl, nebojte, za chvilku ho vydám třeba někdy, takže jo, já se s vámi loučím, mějte se hezky, krásné známky ve škole, ať máte co nejvíce věcí, co chcete. Jsme teda like a odběr se pro další díl, takže jo, mějte se a čau. Oh, yeah!